Dámy a pánové, velmi těžko se mi přiznává, že jsem asi jedinej v republice, možná na celém světě, kdo teprve po nějakých 5-6 hodinách hraní zjistil, jak se upravují zbraně. Ano, je to tak? Nemusím si nic nalhávat, jednoduše řečeno jsem úplně slepej debil, který si vlastně ani neumí všimnout tlačítka upravit. Jinak vás tady všichni samozřejmě vítám, toto je čtvrtý díl Let's Play na hru Far Cry 5. No a právě teď tady zrovna prožíváme poklidný večer v Seedově bývalý rezidenci, kterou jsem v minulém díle trošku těžkopádně dobil. Nicméně povedlo se. A teď už jen zbývá vzít Nikovo letadlo, doletět s ním na letiště a vrátit mu klíčky. No a tady len máme, ten jeho vytuněný žlutý vojenský stroj. Wow. No, tak jdem na to. Ty kráso, tak to bude masakr. Můžete mi někdo říct, jak se to volá, dá, prosím? Co? Docela bych to potřeboval vědět. Nahoru, dolů, ne? To jsem nechtěl. Tak momentíček, já se ještě podívám, jak se to totiž ovládá, protože to vůbec nevím. Ne, to je ovladač. Klávesnice, myš, lítání, jo, tady hned to máme. Letadla. Posunutí dozadu dopředu, tady to, posunutí do otočení, zrychlit, mezerníkem spolit Cčkem. Ty vole, tak to je takovýhle nic moc? To skoro až vypadá, že by to bylo lepší ovládat možná joystickem. No, uvidíme, jak to půjde, když tak ho vytáhnu. Dobře, jdu to hezky pomalu vyzkoušet. Ohoho, tak to je, vole, to je hodně nepříjemný. Ježiš. To zase bude něco. Tak jo, jsme na dráze, já trošku naberu rychlost. No tak už se zvedni. Tak jo, jdem na to. Ježiši mare. Ty vole, tak tady to je hodně nepříjemný, zvlášť po tom, co jsem zvyklý na War Thunder. Dobře, takže za kruhem ostře doleva, jo? Ty vole! Tak tohle to nemám v ruce, kámo. Právě jsem si asi promáčil čudlíky na klávesnici. Na tady to si budu zvykat hodně dlouho. A to mě chceš jako uklidnit, nebo mě jenom upozorňuješ, že by mohl upadnout? No, každopádně, tadyhle ta chvilka lítání mě přesvědčila o tom, že jestli budou ještě nějaký další letický akce, tak si 100% na to vemu ovladač. Nízko říkáš? Tak jo, dobře, pomalu dolů. No, jako kámo, já jsem to nejdřív vyčistil a pak teprve jsem ukradl letadlo. Jo, letadlo je super, ale už bych tě ho rád vrátil. A neboj se, kámo, já tě ho dopravím v celku. Dobře, držet se napravo. Jo, to je dobrá úvaha, ale nemusíš se bát, myslím si, že ty budeš dobrý otec. No, ale já bych tě spíš potřeboval tady. Teď mi tak napadá, nebyl tam náhodou rotačák? Dobrý, já jsem to prostě musel vyzkoušet. Máme rakety? Nemáme, škoda. Still, makes my goddamn blood boil that I gotta uproot from the place my family worked so hard to
Tak jo, jdem na to, kámo, ukaž mi cíle a já zatím tady podletím ten most. Čum na to, jak si teď urazím křídlo a budu to dávat znova. Žádný problém, kámo, jdem na to. Já tady jenom tak decentně naberu vejšku. Ty vole, to je citlivý jako prase. No a teď už stačí jen zapnout rotačák. Jo, mám první. No, teďko radši naberu vejšku, protože by bylo hodně trapný, kdyby mě se střelil někdo nějakým blbým samopalem. No a kdyby máme další cíl? Tak jo, přímo přede mnou 600 metrů. Ono mi to totiž ze začátku zkreslilo a já jsem si myslel, že už to je tady. I když momentíček, jo, oni tam mají taky silo, takže jdou dolů. Tohle mě baví. Chci další. Jo, tadyhle to místo si pamatuju, to je u toho jezera, jak tam ty šmejdi vypouštějí ty sračky. Je na čase vrátit tomuto jezeru ztracenou krásu. A jej, teď už přestává být sranda, doufám, že to stihnu, než se zvednou z té runway. Přece jenom o je ovládací dovednosti na tady to letadlo nejsou moc dobrý. Já doufám, že nikdo neletí za mnou. Zatím to tak nevypadá. Haha, tamhle jsou šmejdi, už vás mám. Připravit? Pokrop to! Wow, to jsem přepálil. No, je na čase s tím sednout, protože srandy už bylo dost. Nechci se zabít. Rovnoměrně, jo? Dobře. Naštěstí tu runway máš dost dlouhou, myslím si, že to zvládnu. Wow, letím moc rychle. Sečko zpomalit, klapky na 20 a vytáhnu podvoz. Jo, ten už vlastně mám, dobrý. Wow, ty vole, sedět v tom, tak mám zlomenou páteř. Parádní přistání bych tomu rozhodně neříkal. Docela dost se divím, že to letadlo ještě jede. Ale jinak, velká paráda. Hodně mě to bavilo. Asi si sem to Nikovo letadlo občas půjdu půjčit a jen tak se proletět. Jo, kámo, jo, seš dobrý, vole. Oh my god, look at her. Son of a bitch, you did it. You did it, thank you. Kim, the plane's back. Yeah, I heard. Hey, come on, let's turn her around. Come on, grab on. You know, this is the first time in a long time I feel like shit's actually going my way. Those damn Peggy's. Jim, come on! Please tell me they didn't fuck with her. You know, this plane's been in my family for 3 generations. Can you believe that? Kim, you coming? Yeah, I'm coming! I swear, that woman sometimes. Anyway, my grandpa first got it when he got back from World War II. It was his pride and joy. But I made a few modifications over the years. Kim, would you just hurry up? What? Those motherfuckers, they just won't let up. Jesus Christ. Listen, I'm better in the air, but you are a fucking beast on the ground. I'll hit him high, you hit him low. What do you say, partner? Hoorah! Jim, you stay inside till I get back! Přesně tak, kámo. Bestie jde na ně. To mě baví tohleto. Kde mám pušku? Super. První věc, co jdu udělat, ochránit Kim, tu jeho těhotnou manželku. Takže zajistíme dům. Bero, bumre. Ty šmejdi, vole. Sunej ho. Dobrý. Jdem dovnitř. Dej si. Ty vole, jestli jí mlátíš.
V klidu, Niku. Dům je zajištěnej. Pohlídám Kim, bude v pohodě. Ty vole, Niku, není jich tady zrovna málo, mohl bys to tady pokropit. Ty krávo. Bubre, pojď sem. Cože, ten pes zaklíčil? Tak to jste si podepsali. Sakra, sakra. Nales! Knoze, pojď za mnou. No tak, dobij ten život už konečně. To si děláš prdel, teďkon mi jako dojdu náboje. Nice, nice, urvi mu tu hlavu. Dobrá práce, chlapče. Hangar? Mhm, počkej chvilku, já se tady jenom jemu náboje, vole, kámo. Každopádně. Jestli pak sluníčko vyrobí dů i ve spršce kulek. Já nevím, Niku, vyzkoušej to. Každopádně okolo toho hangáru je velký prostranství, takže si myslím, že by tady pomohla víc Grace než Boomer. Jelikož se to začíná trošku přivostřovat, to určitě mi tady pomůže víc sniper. Nice, potichu, zatím o mě neví. Já si v klidu pěkně zamířím a dám vám všem hlavy. Odstřelovači, tak to radši hlavu dolů. Ukáž, podíváme se, kde jsou. Tamhle jeden. A tamhle, čtyřkolky ještě do toho, výborně, proč ne? Jinak by to přece nebyla žádná zábava. Zapnu palbu po jednom. Grace, ty ber tohle. Oho, yeah! Škoda, Niku, že tam ještě nemáš přimontovanou 500-kilovku. Niku, jeden ti tam zbyl? Kecám, zbyli ti tam dva. Grace, mohla bys je sejmout ty? Docela by mi to pomohlo, já nejsem tak dobrý na takovou vzdálenost. Nebo ne, prostě Nick se o to postará. Vlesi sem a hlídej, jo? No a já se tady musím podívat po nějakých nábojích. Protože já osobně si myslím, že ještě přijde pěkná horda. Jo, jako bych to neříkal, zprava i zleva. Ty vole, tak ty ses dostal docela blízko. Dobře, Grace. Konečně, bomba. To je to, co jsme potřebovali. Sakra. Niku, kde jsi sakra s tou bombou? Sorry, ale není čas čekat. A co jsi to tam zase hodil? Já jsem chtěl granát. Seber to. Takhle jsem to chtěl. Příteli, to, že na něj hodíš bombu, to říkáš už 2 minuty. Niku, přijelo další auto, ta bomba by se fakt už hodila. Nice. Do prdele, já si pořád budu plet ty čudlíky. Ok, vypadá, že jsme to asi zvládli. Došli jim lidi, Niku, můžeš dolů. Dobře, beru zpět. Wow, dobře ty, konečně. Jo, tak tady asi není dobrý bejt u toho červeného barelu. Jo, kámo, přistaň, teď ti budu mávat já. Kim, we're leaving. No. Come on. This is our home. Kim, you just don't understand. Don't understand what? That they're stealing our land and kidnapping our friends and do God knows what else? Kim. Nick, your grandfather built this place. You really want to turn your back on that?
what about all the times you talked about handing off the business to our daughter? Oh, I talked about handing off the business to our son. You've seen the ultrasound. It's a girl. Well, that was on a messy black and white TV screen. You know them things ain't reliable. Nick. I love you. Me too. Well, deputy, looks like the Rye family's digging in. Hey, listen, if you need any air support, you give me a holler, okay? You and me, you'd be like Butch and Sundance. Nick, they both died at the end. Ah. Please take care of him. Takže, Nika bychom měli. A pozor, nová úroveň, John poslal vyvolené v letadlech, aby vás zabili. No, už se nemůžu dočkat. Jak říkáš, Jeffrey. No a teď mám v plánu se přesunout do False End. A konečně si tam koupit nějaký pořádný nářadí. No, tohle to určitě vypnem, to mi fakt nechybělo. Ty vole, dobře jsme to tady pokropili. Kámo, to si děláš prdel, vole? Jako fakt? Jo, fakt? Vole. Tak, kde pak to máme? Jdu vůbec správně? Radši si zapnu navigaci. Tadyhle... Studi se tam můžem taky dostat. Grace, myslím si, že bychom si teď měli vážně promluvit. Ty krávo, to vůbec nezatáčí. Soráč. Nevadí, kde jsme to skončili? Grace, dobrý, na ty se vykašli. No, ale tadyhle si už budou nepříjemný. Grace, dobře. Počkat, tamhle je ostřelovač. Můžeš střílet z toho? Nebo nemůžeš? Jo, můžeš střílet z toho. Ses tam šel vychcat, co ty čuráku? A víš co, kašlem na něj. Co ty tady nacvičuješ? Abychom se vrátili k tématu. Zdá se mi, že poslední dobou ti to nějak nejde, nebo já nevím, nemáš chuť zabít? Já vím a chápu, že se ti o tom asi nechce mluvit, ale jestli máš nějaký problémy, měla by se svěřit, co ty na to? Dobře, tvrdá holka z Montany, chápu to, řeší svoje problémy sama. Když nechceš, nechceš. Každopádně aspoň 100% zlepší svoje střelecké umění, jo? Několikrát jsem ti dal rozkaz a úplně ses na mě totálně vysral. Home sweet home, tak jo, jsme tady, já to hodím tamhle před tu garáž. No a tebe, Grace, podvolám, aby si mohla jít třeba do baru odpočinout a pročistit si hlavu. A tady je krasavec. Nick Ray, pilot. Král nebes osobně. Boomere, ke mně. No a pro doplnění informací. Jsem za kamerou tady celkem dost. Jezdil po Montaně a hledal... Ty vole, co tam děláš? Hledal jsem vedlejšáky samozřejmě, za který byly nějaký dobrý peníze. Taky jsem celkem dost zalovil nějakou tu zvěř a prodal jsem samozřejmě její kůži, no a sečteno potrženo mám 9171 dolarů. No a teď to jdu všechno utratit za nějakou pořádnou výbavu. Zdar chlape, přestaň zametat a vyval tady na stůl to nejlepší, co máš. No a pojďme se na ty skvosty podívat. Já bych zůstal u útoční pušky a možná zůstanu asi u toho ARCčka, protože za tolik peněz nemám. Já nevím, co ty samopaly tady vůbec.
MP5. Je celkem docela dost blbý, že dokud si tu pistoli nekoupíte, nemůžete vidět ty modifikace, které tam na to jdou. No, nebudem to nějak zdržovat, já si prostě tadyhle zvemu RCčko. Jenom tak nějak přemýšlím, jestli se mi z toho líbí nějaká jiná barva, než ta černá. Vrták na kosti, ten není úplně špatný, ta šedá s tou černou je taková rozhodně lepší než všechny ty ostatní vzory, co tam jsou. Ale jak říkám, nechám si asi tadyhle tu černou, protože ta se mi z toho líbí nejvíc. Navíc je zdarma, takže ještě ušetřím. No a co ta optika? Na výběr chci buď reflexní mířidla nebo kolimátor, oboje nám přidává 2 na přesnosti a 2 na ovladatelnosti. Tadyhle si samozřejmě puškohledy a dalekohledy jsou o tom, když chcete střílet logicky na delší vzdálenosti. Ale zase se s nima blbě manipuluje. Já ale vyzkouším asi ty reflexní mířidla. Jinak taky nazývaný Red Dot. No a kdyby mi to náhodou nevyhovovalo, vždycky si můžu koupit potom ten levnější kolimátor. Na tom už nesejde. Ještě tlumič samozřejmě koupíme. Žádný rozdíl koukám, že v nich není, takže akorát to, co je víc cool. Ježiš, počkej, ještě se podíváme takhle. No, mně se tady na tu zbraň hodí rozhodně ten kulatej víc. No a nakonec, samozřejmě, nesmím zapomenout ani na prodloužený zásobník, který mi umožní, že nebudu muset tak často nabíjet, no a logicky víc kulek zabije víc nepřátel. Cena 920... je to naše. No a myslím si, že když se podívám takhle z boku, že vypadá úplně luxusně. Ukaž ještě. Ty kráso, jo, přesně takhle jsem si to představoval. To se budou střílet hlavy. Takže to byla primární zbraň, no a teďkon musím poskládat ještě nějakou tu záložní, sekundární. Otázka ale zní, jakou vybrat, protože tadyhle mám víc možností. Úplně nevím, jestli mám vzít tu 1911 nebo tadyhle to SMGčko. Protože na tom SMGčku je blbý, že jak má rychlou kadenci, tak je v podstatě na jedno použití. Jednou to zmáčknu a celý zásobník je pryč. No a pak je tadyhle ještě P226, která se mi teda jako hodně líbí. No a to je zatím tak nějak všechno, protože všechno ostatní mám zamčený. Takže si nechám 1911. Ukaž, jaký můžu upravit. Oh, černá, já miluju černou. Služebníkov do každé rodiny. Tadyhle z té kombinace je škoda, že tam je ten hnědý grip. Jinak by to vypadalo dobře. Kámo, nechápu, kdo vymýšlel tadyhle z ty nástříky na ty zbraně. Protože to je hrozný. I když pozor, tadyhle z ta jedinečná série vypadá hodně dobře. Já se potom podívám, jestli to může mít ještě to ARCčko, že by se měl sadu. Kámo, kdo může dávat tadyhle si zaměřovače na to? To je normální idiot. Jako tlumič sem dám právě ten hranatej, protože ten se mi sem hodí víc. Akorát jsem tak trošku bohužel čekal, ale nedočkal jsem se toho, že každá puška a pistole bude mít svoje jedineční modifikace. Bohužel je to vlastně úplně stejné, ať se jedná o útočnou pušku, o pistoli, i dokonce asi brokovnice a těžký kulomet budou mít ten samý zaměřovač. Soráč, pánové, ale s tady tím jste si mohli rozhodně víc vyhrát. A asi úplně nebudu jediný, komu to bude vadit. Ukaž ještě to ARCčko, jestli mělo ten samý motiv. Tak ne, není tady. Tam to byly asi tvar nějakého toho šestihranu nebo něčeho, tadyhle to jsou pruhy. Nevadí, každopádně tadyhle máme speciály. A přesně v tadyhle z té kolonce najdeme takovýhle skvosty na ničení všeho, co nám přijde do cesty. Chtěl jsem se podívat, co se dá dát za úpravy na ten kulomet, ale nebudu si to měnit. No a tadyhle dole potom máme výbavu pro tichý zabíjení. No a já mám všechno, co jsem chtěl koupit. Díky kámo, díky, fakt jsem ti hodně vděčný, protože teď mám všechno, co potřebuju. Ukaž? No ty kráso, tak to je masakr. Neříkám, že to s těma železnýma mířidlama bylo špatný, ale tadyhle to je rozhodně level up. Ukaž ještě ten záložák. Oh, tak ta černá vypadá fakt luxusně. Tohle to já můžu, tohle můžu. Bumre si tu. No a ještě jednu věc jsem chtěl udělat, na kterou jsem minule taky zapomněl, a to je rozdělit si nějaký ty body za ty výzvy. Protože jak vidíte, tadyhle úplně dole. Tady, pár už jsem jich udělal. A mám teď k dispozici 24 bodů. Co si úplně nejisto 100% otevřu, je tadyhle z další pouzdro na zbraň. Kam si chci umístit luk pro takový ty tajný nenápadný akcičky, kdy mě nesmí být slyšet. Na začátku jsem myslím střílel dobře, ale nemohl jsem se ho nechat kvůli tomu, že přece jenom nepřátel bylo hodně a ta útočná puška to řešila líp. Jinak minule jsem si tady otevřel hák a na úkor toho i padá, kdyby se náhodou něco podělalo, já jsem z těch vysokých míst letěl hodně rychle dolů. Další věc, co se nám určitě bude hodit, je speciální vak na munici.
Pro více střílení a méně hledání krabic s náboji. To máme za jeden bod, to by mělo být takovýto základní. Pak tu následně máme cestovní batoh pro větší inventář, taktický vak na munici, kde můžeme nést víc nábojů do samopalu a brokovnic, toulec na šípy, vak na pušky, tady len si pyrotechnický balíček a další, každopádně to stojí úplně nehorázně moc těch bodů, takže to rozhodně bude chtít, aby jsem se ještě víc snažil. Plnění těch úkolů. Momentíček, co to tu máme? Vůči schopnosti? Jako, že by jsem si otevřel dodatečnou pozici v chatě? Proč ne? To nezní vůbec špatně. Takže jestli to teď chápu správně, tak já vlastně v tuto chvíli povolám prvního svého člena týmu, třeba Grace, a na druhou pozici si dám třeba Boomera nebo kohokoliv jinýho. A budu jim obum dvou nezávisle na sobě dávat rozkazy. To bude hustý. Ale já tady mám ještě 9 bodů, tak kam to rozdělím? Mistrovství likvidace odemyká řetězovou likvidaci pomocí zbraní na blízko vracích zbraní a pistolí. Tak jo, to se mi líbí, dáme tam řetězovou likvidaci. No, zbydou mi 3 body a já bych si je mohl... Ne, já si je nenechám. Protože jsem si na začátku stěžoval, že plavu moc pomalu, tak si vylepším rychlost plavání. Lidská ryba odemčená je ze mě poloviční mariňák. Tak to má bejt. Mám to rozdělený, mám svoje zbraně, ještě jsem se tady len chtěl jít podívat, jak funguje ten režim toho kupování těch aut. Protože nevím, jestli když si to auto koupím, ho budu mít napořád a všude se nám bude spavnovat, nebo ne. Wow, sotva jsem to otevřel, hnedka se mi tady len ukázal takovýhle luxusní vytuněný muscle car. Tady len máme pick-upy a dodávky. Já na ty terénní auta moc nejsem, takže si je budu brát asi jenom když pojedu mimo silnici nebo budu potřebovat něco nabrat. Tady Lenzo máme verze ZT za $16 a tady potom dole novější verze S 2002. Pro překlad do dnešního světa tady Lenzo je Dodge Charger ročník 2012 nebo 2018. Tady Lenzo dole potom máme nějaký speciály Camaro SS ze 77. Ale jak já to tak vidím, tak zvolím asi tady Lenzo tu starou americkou klasiku. Takže Charger z roku 1967. Wow, modification. Modrá, zelená, ty krávo, Stinger, je, počkej, Stinger vypadá jako docela luxusně. I když ta rudá, ty vole, škoda, že tu není černá, kámo. Dám tam modrou, kecám. No, moje nadšení trošku upadá po tom, co jsem zjistil, že si v podstatě můžu vybrat jenom barvu. A co si budeme povídat, docela mi to vadí, protože já chápu, že tady len to je střílečka, ale jednou se tady prostě jezdí autama, tak si na to mohli dát vývojáři trošku víc záležet, mohli tam, já nevím, dát úpravu kol, mohli tam dát tónování skel, něco, co byste si prostě mohli sami přizpůsobit tak, abyste si připadali důležitě. Sečteno potrženo, přijde mi to jako když si vyndali suchý z nosu, dali to do vody a mysleli si, že z toho bude luxusní vývar. Bohužel to tak není. Takže nám srdcařům, za kterého se taky považuju, který potřebují tu svoji výbavičku k tomu, aby mohli dělat svoji práci, nezbývá nic jiného, než se s tím spokojit. Každopádně ty vole, koukejte do řitě na to. To je velká luxusní paráda. Tak co, Boomere, jak se ti líbí naše nový auto? Opovaž se vohca ty kola. No a teď přichází zásadní otázka. Dobrý Samaritán, konečně už, anebo obdobovač? Já pomůžu asi Mary. Jdem na to, doufám, že mám nastavenou nemám nastavenou navigaci. Je to celkem kousek tady za rohem. Tady dnes máme nějaký outpost. Momentíček, ale tady už jsme to otvírali, ne? Tady dole je dobrý Samaritán. Green Bush Feltlizer CEO. Kurva, to je slovo na zlomení jazyka. Ale já mám, jo, my jsme byli tadyhle nahoře, je ta dýňová farma, já jsem si to splet o jednu silnici. Tam jsem přece osvobozoval tu balírnu. No, pojedeme okolo dvou outpostů, já je zatím nebudu osvobozovat. Uvidíme, kolik tam po cestě bude pro rabáků. No a já si jdu pořádně užít tady tu cestu. Krok 1, vypneme muziku, protože ji nesnáším a chci slyšet ten luxusní zvuk motoru. Krok 2, rozhlídneme se. No a krok 3, jedem. Wow, to je něco. Sakra, to je klasika. Jako na to Camaro, co jsme tady za začátku našli ve Falls End, to sice nemá, ale když je zamčený, nedá se svítit. Kilák a půl to máme k našemu cíli a je mi 100% jasný, že cestou potkáme hodně prorabáků, protože, jak jsem říkal, nemám tady vyčištěný 2 outposty po cestě. Rukáv? Jo, to je ono. Takže tuhle silnici budou hlídat jak posedlí. To není moje věc, nemám čas.
No a přesně jak jsem očekával, tak to tady hojně hlídají. Protože tam ten outpost byl totiž výrobna hnojiv, přesně těch sraček, který tady různě mají v těch silech, který tady napouštějí do vody a otravujou tím život celým houbkám ty. Mimochodem tady zlevo byl ten sklad, u kterého jsem v minulém díle chtěl zastavit a zničit ten konvoj. No ale John Seed měl jiný plány, no a jak to dopadlo, jste viděli. Ty vole, tak ty jsi čurák, ne? Tak to jsi spodepsal. Já mám 5 minut nový auto, vůbec si tě nevšímám a ty mi sedřeš celý pravý bok. Kámo, hoří ti to, ty blbečku. Zmrdi. Tady dnes nalevo je výrobna hnojiv, určitě to sem pojedu co nejdřív vyčistit, protože mě tady fakt serou. Kámo, novej lak na tom autě byl. No a kdybychom tady dnes měli sjet z toho kopečku dolů a po pravý straně by to mělo bejt. Jo, přesně tak. Určitě jim nechci jet až před bránu, zaparkuju to tady dnes na té vedlejší cestě. O, ty kráso, tak ty jsi musel být extrémně línej. Každopádně příteli, kdyby ti to nevadilo, tak to tady vedle tebe takhle zaparkuju, mohl bys mi to auto pohlídat, že jo? Dík moc, stejně nemáš co jiného na práci. Ha, jak já miluju tady z ty odpolední procházky lesem. Doprovázené úžasnou rajskou hudbou. Už aby jsem to tady vystřílel. Když jsme u toho střílení, já jsem si otevřel pozici pro zbraň a zapomněl jsem si tam dát ten luk, který by se samozřejmě jako naschvál teďko nejvíc hodil. No nic, budem se muset obejít bez něho. Já se to tady nejdřív budu snažit nějakým způsobem zčeknout, aby jsem věděl, kde všichni jsou. Hlavče, vlítni tam, najdi mi ty jejich pozice. A počkej tam, kámo, já se tady obejdu, rozlídnu se všude. Tadyhle napravo je druhá příjezdová cesta. Super, našel jsem další 3. Sakra, vůbec jsem si tě nevšiml, ty šmejde. Tak tohle to ne, ty vole, já si tam stoupnu jak na pána. A vedle mě borec hulí asi cígo nebo travku, čumí na mě a vůbec nic nedělá. No nic, já si tadyhle počkám pěkně, až se otočíš. A nebo víš co, bumre, vem si ho. Dobře, kámo, slušně jsi mu zakroutil tím krkem. Nikdo nás neslyšel, tak se mi to líbí. Dobrá práce, chlape, dobrá práce. Pojď sem, ty jsi pašák. Bože, jaká by jsem rád odpálil ten pick-up s těma reprákama. No nic, vypadá to, že ovdovovač by měl být tady v tom hangáru, tady máme nějaký dopis. Klíč od skladiště, jo, takže bude zamčíno. No tak najdeme nějakého křtitele a zeptáme se ho asi, jestli má u sebe klíče. Samozřejmě mojím násilným, příjemným způsobem. Frér je samozřejmě úplně na druhé straně tady z té lokace, takže buď se k němu můžu probojovat, no a nebo to pěkně obejdu. Přikryju mu oči kulometem, no a zeptám se, kdo si myslí, že je za tebou. Zkusím nejdřív tu klidnější možnost. Grace by vůbec nebyla špatná, kdyby byla tamhle nahoře. Běž tam podívat, kdyby tam náhodou někdo byl další. A nebo víš co, sejme rovně. Podle mě tam už nikdo nebude. Ty vole, to víš, že tam je. Ne, vůbec, ser na to, vole. It's a common misconception that pronghorn are a type of gazelle. They ain't any kind of true antelope. Neboj, kámo, neboj se. Jeden dole. Kámo, to mi neříkej, že mě viděl. Boomer, sejm jo. Počkej, jako on mě fakt viděl? Tak jo, přicházíme na plán B. Jdu otestovat naše nové zbraně. Boomer, tam je ten hlavní, jo?
Ty vole, já se někudy ale potřebuju dostat dovnitř. Tamhle je konvoj, no tak to bude něco, jestli se nás všimnou. Ty šmejde, ty vole, nestříli mi do psa, ty zmrde. Pojď sem. No, vypadá to, že se nás konvoj naštěstí nevšim. Tady len si jenom odemknu dveře tím lehce získaným klíčem a... O, kámo, ty vole, to je trak. Ty dvě padesátky tady namontovaný. Ha! Ty pičo. No, nevím jak vy, ale já se na tady hodně těším, protože tady len to bude ještě velká zábava. Protože ty mě s tím jenom tak nenechej rozhodně ujet. Vyrážíme! Nazdar, borci. Vůbec nevím, ne, špatně, tudy nechci jet. Každopádně, když už jsme tady, tak bych mohl, ne, nemohl bych, protože opouštím oblast mise. No jo, no, musím to otočit. No, pánové, uznávám, že tady to vám vůbec nezávidím. O, oh, ty krásu, tak to je hustý, tady to. Pou. Ha, luxusní. Jsem celkem zvědavý, jak těch 50 tun chcete zastavit. Jsem projel jak nůž máslem. Já ti děkuju, Mary, za povolení. Už jsem je vyzkoušel a jsou luxusní. Jinak mám údajně prorazit 9 blokád, což si nemyslím, že by byl problém, takže za chvilku budeme ve False Endu, jen to lupne. Wow, ty krávo. Dobře, jak to auto odlítlo jak papír. No jo, no, příště vám nedoporučuji jezdit s pick-upem proti nákladňáku. Není to zrovna úplně dobrý poměr sil, co si budem povídat. Mám za sebou 30 asi, zbývá nám 6. A koukám, že si na pomoc zavolali traktory. Ale to vám opravdu nepomůže, protože tohle to nikdo nezastaví. Koukám, že jsem nevědomky splnil nějaký vedlejší úkol. Pánové nám trošku zvedli kalibr, přistavili cisternu, to je skoro jako kdyby mě nechali projet. Dobrý pokus. A dokonce i vrtulník přiletěl. Hned se vám budu věnovat, jenom tady vypnu ten pick-up. Aha, co to jako bylo? Vždyť jsem v nákladňáku, ne sakra, nikdo mě nemůže sejmout. Tak znova, no. Ten diesel, jak za to bere. No, už jsem se poučil, že do vás nebudu bourat. Tak... Dobrý. Dobře, Mary, provedu. Joho, tak to se mi hodně líbilo. Slušný. Bacha, bacha, jelen, vole. Ježiš, soráč, to jsem fakt nechtěl. Ale dostal jsem za to 3 body, to je fér. Ou, kámo, to nebylo chytrý. Šestý zátaras mám, i když s menšíma problémama, ale jsem za ním. Nákladák? No tak jo. Kámo, kam mě to chcete dostat? Nic moc, jestli to byl váš plán. Jeden vybouch, druhý zal do příkopu. Krávy, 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 vole, ty vole medvěd, ty vole. Každopádně, já nevím jak vy, ale já tady čekám nějaký ohromný finále. Protože jsme skoro u konce a podle mě ta 9. blokáda bude stát za to.
Poslední brokáda. V ohromný finále čekám. A je to tady, je to tady. Velký finále. To bude bomba. Wow, ty vole. Přesně takhle jsem si to představoval. Žádný strach, Miri, za chvíli tam máš zpátky. Co to tady máme? Co tady? Nemíř s tím na mě, kámo. Nemíř s tím na mě, nebo s tebe nadělám cedník. Ale jak vidím, tak tadyhle tu jižní cestu máme do Falls End docela dost dobře pokrytou. Už tu máme naše jednotky odboje, takže je to rozhodně o něco víc bezpečnější, než to bylo předtím. Jinak není nad krásnou projížku, krásnou přírodou, v krásným traku, s krásnýma padesátkama na kapotě. No řekněte, kdo by to nechtěl. No a jsme zase doma. Mary! Je to tvoje, kočko. Je to tvoje. Sakra, s tou zbraní vypadáš fakt sexy. Deputy, seeing my dad's truck rumbling home sure brings back memories. I'd stand out here every time he came back, just like this, waving him home. You definitely got the grit to handle her, and more importantly, you got the heart. My dad would have liked you. If you ever need to use the Widowmaker, you don't even gotta ask. In the meantime, I'll keep my ear to the ground. If I hear anything that's worth your while, I'll let you know. Thanks again, deputy. Já ti taky samozřejmě děkuju za pomoc. Kdyby něco, tak klidně zavolej. Ty krávo, to je vole mašina jak svině, ty vole. Ty kráso. Ani škrábnutí. Nějakou radlici by to chtělo ještě dopředu, ty vole. Deputy, you've had your fun. But all sinners must confess. This is the will of the Father. My men are coming for you. I'll see you soon. Jo, tady ty keci jsem. The Father is fucking determined to sink his hooks into you, deputy. Now I know you got out by the skin of your teeth last time, but don't underestimate this bastard. Dutch out. Kámo, jsem byl zase označený, to si děláš prdel. Tak to momentíček, nejdřív si tady vezmu, vole, Grace k sobě. Nebo ne, ty vole, mohl bys si vzít... Ty vole, počet zabití 23? Mimochodem, ano, samozřejmě. Hrál jsem i s tady těma bojovníkama, který jsem si najal. Tady to je třeba dobrý mechanik. Když jede s váma ve voze, opravuje automatické auto. Nevím sice, jak přesně to dělá, ale je to super. Pak nějaký ostřelovač jsem si tady vzal, no a samozřejmě Lindu Nichols. Která krycí palbou zastrašuje nepřítele, což se mi teď momentálně bude hodit. Já jsem piča. Kámo, tak už vím, proč mi ty vole, tak já už vím, proč mi zmizel ty vole Stone. Já jsem ho vyndal. No nic, mechaniku. Máš místo v četě? A já můžu vlastně ještě použít jednoho, že jo? No a já samozřejmě vemu naší krasavici. No, myslím si, že tadyhle ta akční hudba mi tu nehraje jenom tak, takže... Já si jdu vlez tamhle na střechu k té 50. A jestli někdo přijede, tak se má na co těšit. Vy pojďte za mnou oba dva. Každopádně no, byl jsem označen a nikde nikdo. Nevím, co to má přesně znamenat. Na mapě rozhodně taky nevidím žádný konvoje poblíž. Kámo, vůbec nikdo po mně nejde? Tak já myslel, že bude zábava. Přivěc jsem si sebou kámo 6 darborcí, ty vole. Už mám 2, to se mi líbí. Grace, ty vole. My best friend died while I was doing basic. My drill sergeant saw I was slipping,
My brain wasn't in it. He pulled me aside and gave me advice I still carry with me to this day. He said, when your life feels out of control, focus on the work. The work will always be there for you. It's something that's stable when your world is chaotic. Jo, takováhle práce Grace by se mi taky líbila, do prdele. Škoda, že ji tady nemůžu dělat taky. John marks the people he thinks are worthy of joining Eden's Gate. Then he sends his goons out to take you. Díky, kámo. Ty vole, tamhle nám vedou... O, oh, ty šmejdi. Grace, na pozici. Dva cíle. Vidíš je? Co to sakra? Nevím, co to je, každopádně na to seru. Takže první cíl. A teď tohle. Bacha, napravo ještě jeden. Krejtej, krejtej! Čau, jsi v pohodě. Máš trošku pomlácenou hubu, nemáš vůbec za co, ty vole. Dávaj na sebe bacha, jo? Co je? Co je? Grace, jsou tvoji. Dobrá práce. V podstatě neměli šanci. Ty vole, kam zmizela? Jsme ji zachránili, ale zrovna nás vyslala. Ne, voda tady leží, ona je schovaná. Tak co, promluvíš si se mnou už? Víte, když jsi ztratil krok na schodech? Cítím to. Ale jako, konstantně. Dobře, to byly užitečné informace. No, já se tady jen zvelezu každopádně na střechu. Kdyby náhodou máme tady namontovanou 50, což se rozhodně hodí. Zavolám si sem na střihu, kámoše. No a False End se nám začíná pomalu rozrůstat. Támhle se nám povedlo ulovit krásný trak. Támhle vpravo, za kopcem nám sídlí Nick a jeho letadlo. Nicméně do dnešního dílu se nám už víc nevejde, protože jsme ho naplnili totálně až po okraj. Takže já vám děkuju za sledovanost, jsem rád, pokud se vám video líbilo. Určitě nezapomeňte dát like a odběr, abyste nepřišli v budoucnu o další videa tady z Hope County v Montaně. Jestli do mě někdo vás strčí a já spadnu dolů, tak vás střelím do hlavy. Budu taky samozřejmě rád za jakýkoliv komentáře. No a já se na vás budu těšit u dalšího dílu, tady na Game Moodu.